V této disciplíně nestárnoucí. Máme v zelených číslech, i když jen těsně. Na druhou stranu teď Brignonová ještě nebude mít zadarmo. Federica Brignonová v cíli na 1.58, nejlepší čas průběžného pořadí 87 setin. Tak také ve 33 letech Federica Brignonová dokáže v závodnicím. A letos o ní můžeme směle hovořit, jak se na celkové vítězství ve světovém poháru.